tomto videu si představíme konzumer nuky, které se hodí především na domácí použití, jak do obýváku, tak i do pracovny, například jako multimediální PC. Výkonnější modely pak i jako herní stanice. Nuke 7 Essential je náš základní model, který je vybaven buď dvoujádrovým procesorem Celeron nebo čtyřjádrovým procesorem Intel Pentium. Oba tyto modely jsou vybaveny integrovanou grafikou a máme je v nabídce jak jako Kitty, nebo v případě Celeronu i mini PC. Tento Nuke má ve výbavě všechno, co byste od něj očekávali, to znamená 4 USBčka, LANkový port, 2 HDMIčka a zároveň i integrovanou Wi-Fi 5 s Bluetooth. Tento Nuke se hodí pro základní použití, ale zároveň nabízí i skvělý poměr výkonu a ceny. Nuke 10 Performance tvoří základ naší nabídky a je u něj nejširší možnost konfigurace. Můžete volit mezi operační pamětí v kapacitách od 4 do 16 GB. Zároveň můžete volit i různé typy úložiště, jako je hard disk, kombinace hard disku a Optane Memory, nebo i samostatného SSD. Zároveň můžete volit i verze s operačním systémem či bez něj. Jak už název napovídá, uvnitř najdete 10. generaci našich Core i procesorů v konfiguracích od i3 až po i7, od 2 jader až po 6. Tento 6-jádrový model my si potom představíme i v samostatném videu. Tento Nuke má naprosto plnohodnotnou portovou výbavu, která čítá jak USBčka typu 3, tak USB-C. Zároveň zde najdete i port Thunderbolt, což je náš nejvyšší standard kabelového připojení. Kromě toho zde najdete i LANkový port a HDMIčko. Díky tomu vy můžete k tomuto Nuku připojit až 3 4K monitory naraz. Co se týče vnitřní výbavy, máme integrovanou Wi-Fi 6, což je nejvyšší standard bezdrátového připojení. Tento Nuke najde uplatnění jak v domácnosti, tak v kanceláři, především tam, kde jsou nutné malé rozměry, vysoký výkon a tiché zařízení. Nuke 11 Enthusiast je nejnovějším přírůstkem do naší herní rodiny Intel Nuku a ocení ho především hráči počítačových her, jelikož se jedná o nekompromisní herní model. Tento Nuke je dostupný pouze v jedné konfiguraci, a to s procesorem Core i7 11. generace, který má k sobě NVIDIA grafiku, konkrétně model 2060, která má 6 GB dedikované paměti. Aby bylo zajištěno dobré chlazení i při dlouhém hraní, je šasí již větší a má objem 1,3 litru. Jelikož se jedná o jeden z nejvyšších modelů v naší nabídce, můžete očekávat naprosto plnohodnotnou výbavu. Ta čítá například 6 USB portů, 2 Thunderbolt 4 porty, integrovanou Wi-Fi 6, LANkový port, HDMIčka a tak dále. Díky tomu k tomuto zařízení můžete připojit až 4 4K monitory naraz a hrát v plnohodnotném rozlišení. Tento počítač nabízíme jak ve verzi Kit, tak i mini PC. Pokud se chcete dozvědět něco i o historii našich Nuků a jak se vyvíjeli, podívejte se na naše další video. A potom se určitě podívejte na videa, ve kterých testujeme Nuky na 8., 10. a 11. generaci.